Ty se mi člověk předává ty buzerant. Tady kurvo. Je milion, kurde milion. Myslím, po to tak. No kurde, a v čem je tady ten problém, vole? No tak, jo. Jo, tak čo? To nebavím, vole. Už nám to neřekne, buzerant dožrovej. A tyž musí nám to říct, kurde. Říkala, že... No? Mati šla bochat hodiny na šachtu. Zdianko bochal hodiny na šachtu. Ještě, já sama se zjistím. Zavři to, kurva. Já se toho nebavím, ty si hajzl, vole. On zase pičo využije situace, vole. Zase ten telefon. Když jsi vymešlil, ožrala jak ta piča. Jo, dívej se na tu Terezinu, jak jde, vole. Na to se nepodíváš, vole, dívej se na ní. No ty za mama, vole, ne? Tady Terezina. To je tramvajka. Ale co to mám, ale to... No a tož Máti, vole, dvě tam zbyly a jezdí do Ostravy. Přerovám to, čo. Vypni to, kurva, vole. Já vím, že máš gigovou kartu, vole. Ty si píčal, vole, ne? Já jsem Jinka, píš do okoša. Šárka? Brde. Co? Jsi to neviděl? To v čem byla Šárka, bo počkal Superstar? Tož ten to dělal večerák. A v čem byla bo počkal Superstar? Ve Vapkošu. Nevím, bo. Bez důkazů, ne? Vypni to. Jediný nezletilý v naší výpravě, řekni to do mikrofona. Už to řekl, ty to stačí. To nezabírá. Já to si píš, bo. Tady bych stál tam do druhého sloupu, vole, to zabírá. Ani píče. Tohle by se zdivil. Tam, kdybych stál vzadu? Uh-huh. A vy tvá mama, že kouříš vlastně? Ty, hodil a píče. Ahoj, to je smrdy, vole. Ty, já píš, že mama piješ? Ty víš, že mama piješ? Víš, že mama piješ? Víš, že mama piješ? Řekl, ty víš, že mama piješ? Víš, že mama kouříš jak hajzlo? No to je stejně jedno, stejně tu krabičku stál dneska, že tě více rojek, vole. Kvůli tak drak jedno, druhé tam odpaloval na bazalek. Ty hnedka jí to řeknu všecko a stejně. Ty vole, ty budeš bývat aj v té Sokolovně, vole, prosím tě, vole, ty. Tak rychle, vole, zbalený jsi ještě neměl. Já pojedu do města bývat. Ty vole, já jsem zapomněl, no do města půjde. Píčo, půjde do města, ale. Postaví ho moc pro medvědí, ale... Slyši, já bych vyšku přijdu. ...ze směru Varšava vchodňa přijede k nástupy šíško. Varšava centrálňa. Kolej první. Co tam řekneš? Vlak dále pokračuje ve směru Přerov. Je to vtipný, jo. Podrobovice, staré město u Uherského hradiště, Chodonín, Břeclav, Hohenau, Zimery, Ostván a Vít.